Čus, čus. Hele, nevíš, co třeba právě teď vidíš, anebo tě to zajímá, protože je to Škodovka? Tak si nezapomeň dát odběr, protože co nevidě dosáhneme 100 000 odběratelů, zabere ti to 2 vteřiny a je to zcela zdarma a mě to hrozně moc pomůže a udělá velkou radost. Tak já to budu sledovat, jak to skáče nahoru. A chtěl jsem vám ještě připomenout, jelikož jsem to dlouho neřekl, ale i tak už to máte prostě sugerovaný a používáte to, abyste nezapomněli, že na Mro Autu máme akci na PMO oleje, čili když v košíku zadáte slevový kód PMO BEZ, tak máte 10% slevu na veškerý produkty PMO, což je nádhera. No a teď už se vrhneme na video. Tak já vás zdravím u dalšího videa a jsme u této oktávky. Dali jste mi hrozný čout, že jsem si dovolil říct, že tenhle motor je zmrt, že je to jeden z nejhorších motorů. Pojďme si říct, jak jsem to myslel a pojďme si to normálně lidsky vysvětlit, jo? Ne tak zaujatě, jak někteří, jo? Objektivně si to pojďme vysvětlit. Pustíme si intro, no a pak se ještě pustíme rovnou i do opravy. Tak, dostal jsem čouda, hele, já už jsem na to zvyklý, jo. Každý máme svůj názor, většinou, když ho někdo řekne, tak s tím prostě spousta lidí nesouhlasí. Nikdy nejde nic říct tak, aby s tím souhlasilo 100% lidí ze 100%. Vždycky se najde prostě procento 2, 3, 10, 20, kterým něco nevyhovuje. To tak je, taková je realita, jo. Stejně jako já nesnáším Škodovky, tak jich prostě zase půlka národa miluje. To tak je, jo. Přejdem. Objektivně, já jsem řekl, že tenhle motor je to. Vy jste mi psali, že je to jako jeden z nejlepších motorů, a nebo že je to třeba úplně ideální motor pro úpravy a tedy. S úpravama vůbec to nemám jediný problém. Ano, je to ideální motor pro úpravy, protože je vlastně hodně podkoňovaný, má v sobě velký potenciál vlastně v základu, bez jakýchkoliv úprav se z toho auta dá vytáhnout hodně výkonu. Bez diskuzí, souhlasím. Ale s tou spolehlivostí už tolik nesouhlasím. Vy tam píšete a já jsem na to hrozně alergický. Fakt to nesnáším. No. A ta věc, na kterou jsem alergický, je, že lidi píšou, když děláš tohle a pořád a poctivě a zavčasu a to, tak to funguje. Kurva, když děláte všechno pořádně a furt a často a to, tak je jasný, že to bude fungovat. To vám bude fungovat prostě všechno potom, dá se říct v úvozovkách. Ale prostě on je problém v tom, že existují věci, o kterých když se nestaráte a neděláte, tak je jim to jedno. A v tu chvíli ty věci jsou pro mě lepší. Jo, vy napíšete, že když tady na tom se mění volej a nevznikne ten karbon a fakt se to čistí a dělají se proplachy a tuhle sto, tak je to jeden z nejlepších motorů. No samozřejmě, protože vlastně vy děláte předběžně to, co se na tom zesere vždycky prostě. Ale musíte se o to furt starat, furt na to musíte myslet, furt to prostě musíte čistit, furt to... Ne, prostě pak jsou takový ty blbůzdorní motory, kterým když nevyměníte 50 000 km volej, tak je jim to úplně párek, vypustíte ho, ten motor je úplně čistý, napustíte nový, jede to dál. Jsou motory, které nepotřebují absolutně nějakou servis prostě svíček, protože prostě dokud tam ta svíčka je, tak to jede a tak dále. Nebavíme se o nových autech, bavíme se o motorech, který jezdili ty samý roky, jako jezdili tohle. Čili ano, když potom tomu dáváte tu péči a víte, že to ty problémy má a předcházíte tomu, tak je logický, že to potom bude fungovat a jsou tací, který s tím najedou třeba 500 000. Ale takhle je to u úplně všech jiných aut. Jo, bude to mít stejně chyby, které se na tom vyjebou. To časování bude věc, která se stejně vždycky vyjebe. Kdyby se tam měnil volej, normální volej, v normální kilometry, co byly předepsané, tak tam ten karbon vznikne a budou se ucpávat ty čerpadla a bude to trpět na to mazání a bude to furt stejný a bude to furt sračka v tu chvíli. Čili prostě když vedle toho pak postavíte nějaký primitivní, stejnovýkonový auto, který bude jezdit na běžný servis, bude to stát půlku starostí, nebudete furt jako muset nad tím přemýšlet a to, tak v tu chvíli to auto bude lepší než tohle. Takže takhle já jsem to myslel. Je to hujda, protože se o to furt musíte prostě starat. Nic víc, nic mín. A jestli někdo nesouhlasí i s tímhle,
tak už to potom je zaujatost, tak už to není objektivní název, protože tohle je podle mě nejobjektivnější název, jaký může být. Reálně bych vedle toho radši postavil to PDčko a řekl, že to PDčko je dvakrát lepší, což podle mě prostě je. A když bych si měl vybrat benzíny, no tak vedle toho postavím MPIčko, vole, obyčejný, sice výkonově jinde, ano, dobře, je to bez turba, dobře, ale furt to bude lepší motor než tenhle, v tu chvíli, chápeme se, jo? Takže asi tak, za mě prostě tohle je hujda, protože prostě úplně všechny ty motory, které jsem kdy viděl, tak měly problém. Měly problém s mazáním, měly problém s karbonem, měly problém s časováním, furt problém prostě. Musíte vyčistit vanu, musíte měnit čerpadlo, je to zakarbonovaný. No, takže asi tak. A existuje miliarda jiných benzínů oturbených, který o karbonu vůbec neví, co to prostě je. A má to stejný výkony. Jenom to nemá třeba takový potenciál jako... Takže asi tak. No a my, jelikož předpokládám, že jste viděli minulý díl, pokud ne, tak si ho puste. No a my, jelikož tak nějak víme, co tomu je, a je to právě ten karbon a ucpání tady těch kanálů mazacích a vlastně přicpání napínáku nebo variabilního časování. A v tu chvíli vlastně rozhození časování a v tu chvíli psaní chyby vačky, no tak musíme jít schodit vanu a podívat se, co všechno je dole, protože my jsme tady našli i čirý šponky vysloveně, který navádí trošku na to, že se nám vydřelo olejový čerpadlo, nebo nějaká šála, nebo nějaký prostě uložení. Ach, jo. Tak já si vypustím volej tady přes ubrousek, abych viděl, co z toho všechno vyteče. Stejně tu vanu budeme sundat, ale chci to vidět. Takže jdeme na to. Jo, tak koukám, pá to co čistě. A fakt akorát tak svádí na to čerpadlo, no. Nějaká šponečka sem tam se třpití, tady. Já si mohl říct, ten budou se jaký hladký, co mám budu, ale jako nic hrozný to asi nebude. Něco místama vidím, nějaký malý čuráčky, no. Tak jo, jdeme zdemontovat hlavu a vanu. Vratka z turba, odpojit čidlo, šroubečky kolem dokola, tadyhle šrouby, co drží převodovku, pak jsou schované šrouby tady v těch dírkách. 1, 2, 3, 4. To se všechno musí odšroubovat a vana může dolů. Jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat. Tak, vana je dole. Není to tak hrozný, jak jsem čekal, ale hrozný to je. Ale co je horší, je to, že prostě v tom motoru něco je. Já teďka zkusím čapnout na nějakou největší šponku. Tady tu třeba. Mám jí? Nemám jí, to je přilepená. Mám to hodně v té vaně, člověče. Takový hrudky, ty vole, v tom jsou úplně, jako třpitánkuje se to, no. Zkusíme sundat to čerpadlo, zkontrolovat čerpadlo, těžko říct, co tady jako proběhlo. Jo, to vidíte, že jsou v tom jako třpitečky, no. Tady na povrchu toho, vole, je taky. Tak tam proplavala jedna větší taková. Tady taky plavou. Tady ty vole plavou hodně velký. Počkej. Drž. Co pa je tohle? A super, zrovna když mám takhle špinavý ruce. No, prostě, něco v tom je. Jo, to vidíme. Takže si sundáme čerpadlo. Koukneme tady do sítka, který vypadá paradoxně docela čistě, takže nevím, jak se to dostalo úplně k tomu šponováku, musí to prostě probíhat někde za filtrem. A zkusíme si pro jistotu sundat nějakou ze šál a uložení, uvidíme, čerpadlo si rozeberem a mrknem do něj dovnitř taky, nebudeme radši nic podceňovat. Vyhodíme tady tu plastoládu a prostě si to celý prozkoumáme. No a potom přijde část, kdy to budeme muset od toho karbonu trošku očistit.
Dlouhodobými partnery videa jsou Mro Auto autodíly, včetně olejů Pémo. Cebia.cz, prověření historie vozidla pomocí VIN-kódu. BB Company, celopolepy, leštění a čištění interiéru. Odkazy na partnery, včetně slevových kódů, naleznete v popisku videa. Tak, ukážeme si funkci olejového čerpadla. Takhle vypadá olejový čerpadlo zevnitř. Tím, jak se točí, tak vlastně vidíte to. Vymačkává ten olej a tlačí ho to tady do těch stěn a z těch stěn odtejká tudymama nahoru do motoru. Tak a teď jsme u obrovského dilemata, jo. Já viděl čerpadla, které vypadaly takhle a netlačily, ale viděl jsem čerpadla, které vypadaly mnohem hůř a tlačily. Fotil jsem, posílal jsem mi známému mechanikovi, jeho názor je, že tohle je ještě úplně v cajku. A asi má pravdu a nejhorší na tom je, že ty špony z tohohle asi nebudou. Takhle, čerpadlo na sobě opotřebení rozhodně má. Tady jsou takový dva vripy, vidíte to? Ale nic hlubokýho, když přesto přejedu prstem, tak jako cítím je, ale že by to byla nějaká tragédie, to ne. To víko má nějaký ošup, ale jako minimální. Vevnitř v čerpadle je ošup velký, ale zase, když přesto přejíždím, tak... No, jako tady je díra docela velká, tyjo. To jsou jaký dilemata, no. Auto se má opravit už jenom proto, aby se prodalo. Auto má milion jiných nedostatků, no. Ale... Hele, já nevím, kolik to čerpadlo stojí. Mrkneme na Mro Auto a podle toho bych ho objednal pro jistotu. Ale, co se mi stalo? Jen tak si tady koukám, viď, leží mi tady ta vana a to a... Schválně, teď se přiznejte, jestli jste si toho taky všimli, anebo nevšimli. Jenom, že vy vole budete lhát, vy napíšete, toho jsem si všimnul hned. Já jsem si to třeba hned nevšiml. A teď šumím, co to v té vaně je, ty vole. Říkám, to je nějaký divný, ne? A hele, ono se nám tady něco okázalo. Momentík, já tohle dám na hadr. Jo, jinak to síto, mimochodem, je, jako dá se říct, poločistý. Jako na tenhle motor je až moc čistý. Což je divný. Ale hele. Tada. Tady je další kus. Tada. A víte, co to je? To je napínák řetězu olejového čerpadla. Že ono klidně mohlo přeskakovat. Ten napínák má tlačit tady na ten řetízek. A vlastně takhle to má šponovat, že jo? A to vůbec nebylo. Pěkně, no. Pěkně. Jde o to, jestli se náhodou taky nevydřelo něco tady, protože tady je ta pružinka. A jak vidíte, tak to tam lítá jako docela hodně všechno na volno. Ty plasty zbylý tam drží jen tak tak. No, ty vole. No, takže to je další problém, jo. A teď si ještě sundáme tady ty dvě šály, to uložení těch ojnic. Jak to vypadá. Já se toho auta začínám mírně bát. Hele, druhý, třetí válec, šály, úplně v pohodě. Jo, vy řeknete, že možná ne, ale ta drážka, co vidíte, a to opotřebení je absolutně minimální, protože vlastním nechtem do toho udělám větší rejhu, než tam je. Důkaz, jo. Tadyhle jsem dělal nechtem, tuhle sto. Hele, přejedu přes to, vidíte to? Ty šály jsou absolutně netknutý, takže to je dobrý. Co mě mírně děsí, a nejsem si jistý upřímně, jestli to může být, nemůže. Jinak jako klika je taky, jo, bez opotřebení hezká. Ale tadyhle je zámek té šály klikovky. A já s ním takhle volně hejbu. A takhle to tam cinká. Což si úplně nejsem jistý, že správně. Takže já sundám ještě tady to uložení. Tak zámeček je v cajku. Už tam tak lítal,
lítá. Úplně nevím, přijde mi, jak kdyby byl takhle. A ne takhle. Jo, i podle toho opotřebení tady. Mně přijde, že jezdí tady. A to nevadí. Není nikde odrápaný, nikde nic špatně. Uložení taky úplně v cajku. Sundal jsem ještě dvě další šály, první a čtvrtý, taky v cajku. Tady ta drážka zase jenom pohledová, jo. Zase nechtem udělám větší. Takže tady nic. Což je na jednu stranu dobře. Ta šála mě trošku teda rozhazuje, ale ona tady jako, ona jistí jenom to, ten pohyb tý kliky, dá se říct, takže mě úplně asi nezajímá. Takže všechno montujem zpátky, momentáčkem utáhneme a nevím, no. To volejový čerpadlo bych koupil, stejně musíme koupit napínák, takže to možná bude i s kolem. Jaj. No, postupně si začneme sundovat asi rozvody. Och jo, och jo, to je práce tohle, ty vole. Takže řemen dolů. Krycí plech dolů. Teď vůbec nevím, jak to je na sebe zrovna napojený, vole. Co, celý prsa? Nebo jak to funguje tady? Asi jo. Ach jo. Já to prostě říkal, vole, že ten rozvodák na to, že je novej, dělá nějaký divný zvuky. Podívejte se, jak je napálená tamhle ta kladka, ty vole. My nakonec ty rozvody budeme dělat nový, vole. I když jsou nový, tady je něco špatně, prostě ten řemen je, tohle nevím, přetažený. Nebo málo utažený. Nešponuje se to tady náhodou taky hydraulicky, není tohle to náhodou hydraulický napínák toho napínáku tamhle, no to víš, že je, že jo. Tady je vlastně úplně jiný systém, než prostě klasika. Cí kokos, no to bude mít majitel radost, vole. Nový čerpadlo, novej napínák, nový řetízek, nový kolo, novej napínák nahoře s řetízkem, nový rozvody. A to rozvody dělal. Dobrý. Super, no. Ty krávo. OK, tak já jsem na chvíli odběhl volat s majitelem a taky se pořádně vysrat. No a bohužel majitelovi vlastně nezbývá nic jiného než souhlasit, protože ty napečený rozvody mě se prostě nelíbí. Už jsem to říkal v prvním videu a to jsem to ještě ani neviděl. Tohle je prostě nutný, ten napínák s řetízkem a olejový čerpadlo už je takový zlatý bonus k tomu. Jediný, s čím mám radost, že tohle všechno je vlastně v cajku. No, takže ještě se chci dostat pod tohle a podívat se, jestli se tady nestalo něco víc. A zároveň je třeba ten motor celý teda vyčistit od karbonu, včetně vany a tak dále a tak dále. Takže teď přichází ta nudná část a to je dostat se k rozvodům. Jelikož nahoře je milion trubiček, hadíček, nádobek a všeho, tak já vás toho ušetřím. Jo, nesnáším tohle všechno. Nesnáším to. Hlavně, když tohle dáte pryč, tak tady stejně máte hadice na vodu, tady máte, vole, tohle pojebaninu. A jdu na to. Měl jsem pravdu, je to hydraulický. Všechno je tady hydraulický. Kada není, volej. Není nic. Nepřijde ti volej tam, nečasuješ, nepřijde ti volej sem, nerozvoduješ. Volej zdarma. Možná se tehdy Škodovka moc chytla, vole, reklamy na T-Mobile, vole. Hele, pojďme si to shrnout, jo. Co byl problém tohohle auta? Problém tohohle auta bylo, že nechtělo startovat a psalo nám to čidlo otáček vačky. Po proměření a zkontrolování základních věcí a časování vlastně pravý strany rozvodu s řemenem jsme zjistili, že je to všechno správně. Potom jsme teda zjistili, že časování vaček řetězem s hydraulickým napínáním je evidentně špatně. Potom jsme zjistili, že úplně nový rozvody se napejkají na kladky. Proč se něco napeče? Protože se buď to blbě něco točí, a nebo to na tom jde stěžka, a nebo zase moc zlehka a takhle to o to jako se šoupe.
Potom jsme našli rozbitej napínák olejového čerpadla s viditelným opotřebením olejového čerpadla. Předtím jsme ještě našli spousty špon v hydraulickém napínáku rozvodu. Teď jsem já zjistil, že to má hydraulické napínání rozvodu i z těch, kde je řemen. To všechno do sebe pěkně zapadá. Jestliže čerpadlo je poháněný řetězem a řetěz není napínaný, dá se předpokládat, že ve chvíli, když ten tlak toho oleje je potřeba, ten největší tlak, tak řetěz na čerpadle začal přeskakovat. Čili čerpadlo nemělo takový tlak, protože to vždycky skočilo vozu. Je dost možný, že šponky jsou i z toho ozubeného kola, protože tam přeskakoval ten řetěz. To by vysvětlovalo, proč jsou šponky po celém motoru, ale zároveň šály jsou v cajku a všechno takový to důležitý je v cajku. No a teď mi to všechno začíná do sebe krásně zapadat. Jestliže tady u toho motoru je jakýkoliv problém s mazáním, což je jeho největší problém, hned po karbonu, a karbon většinou způsobuje to, že není mazání, tak nám nemůže fungovat všechno to, proto aby to auto dobře nastartovalo. Protože nám to špatně napne rozvody, špatně nám to napne vačky a už je problém na světě. Bohužel kvůli tomu musíme vyměnit všechno to, co bude měnit, a to je řetěz s napínákem na vačky, komplet rozvody, ještě uvidíme, co taky uvidíme v tom napínáku na ty rozvody řemenový. Tam musí být taky nějaký síto, možná, že tam nebude, možná to bude taky ucpaný a další problém na světě. No a budeme měnit, že rozvody, co jsem řekl, olejový čerpadlo, napínák, řetízek, ozubený kolo olejový čerpadla. Pěkně se nám to rozjíždí, pěkně, nicméně není prostě zbytí a myslím si, napište mi váš názor na to, ale já si myslím, že všechno tuto jedno s druhým, třetím, čtvrtým takhle do sebe krásně zapadá, protože výsledek jsou špatný starty a chyba vlastně časování. Mně to teď dává docela logiku. No, tak jo. Takže jdeme si sundat ještě ten hydraulický napínák, jdeme si sundat vačku druhou a jdeme si sundat kolo klikový hřídele, aby jsme se dostali na ozubený kolo olejového čerpadla. A ta kladka, na který je to napeklý, se točí absolutně zlehka, vydržte. Kladka, nad ní vidíte napečený řemen a prstíkem s ní takhle krásně otočím. Vodní pumpa jde zlehka. A žádná vlastně jiná kladka, která by to mohla přidírat, tady není, protože napínací kladka jde taky krásně z lehoučka. Jo, na tu napínací kladku sem dolů tlačí tenhle ten pičusek, no, má sílu betelnou, ale to jde o to, jestli je dostatečně vyjetej. A nebo je vyjetej moc, vole, je seklej, vole, přišla tam špon. No ty piče, já ho vůbec nezatlačím rukou. Ale ani trochu. Moment. Nějaký nástroj. Nějaký totok třeba. Já to oddálím. To podle mě by nemělo být až tak tvrdý. Zatlačím. No ani hovno. No ani ťukanec. Ty vole. Maličičko s ním hnu, ale no, těžko říct, jaká má být funkce. Možná, že to bylo až přeplý, že se seknul nějak. Hele, nevím, jak to přesně funguje, kecel bych, jdeme to prostě rozebrat, pak to uvidíme. Nicméně, ta kladka napečená a ten zvuk, já už jsem to říkal v tom prvním videu, ten zvuk toho řemenu a vzhled na to, že je novej, je prostě v hajzlu. Hele to, tam chybí, kurňa, zaostřit to nějak normálně. Jo, já jsem nenatáčel, aha. Říkám, že tady je akorát vidět, a že to říkám od začátku, že tady vidět jako zbytek toho, že to je ina, a že je to hrozně lepivý, jako ten řemen, hrozně napálený, vydrážkovaný, a je dobře, že to děláme. Tohle by nejelo dlouho a byl by to průser. Ten řemen mi praskl, co nevidět, tímhle stylem. Kort, když se to nalepí takhle na tu kladku, tak tato žere potom víc a víc a víc, a jako je to tam nalepený fest.
A ta kladka je mimochodem úplně spálená. Vidíte, jak je fialová? Vidíte to taky? To je fialový, je to kolo té vačky. Tady se to hrozně hřálo, ty rozbory. Hrozně. Zajímavý. Já jdu pomalovat. Jo? Tak já budu točit. No, to tak jo. Podle sebe, jak to chceš. Pajcer bych vzal, tohle je malý. Ten pajcer. A palici. No, to bude zajímavý tohle sto. Že tady není za co, kde, jak a proč, co? Tady musíš za tohle. Takhle, já ti to přednasadím, jo? No a takhle to musíš, no, to už jsme daleko. Musíš za tu plošku, možná menší ten pajc. Teď se zkus zapřít. Hele, teď, dobrý. Moc mu ne, tak a ty je proti němu a zkuste to. Ty vole, aby nepraskl blok, ty vole. Kde je nejsilnější? No, nikde moc. Musíš. Trošku na zpátek, jeď. Tady ta ploška je jediná, co to udrží tak nějak, takže za ní se musí zachytit. Tady není. Tak je. A zase čím blíž k tomu místu, kde to povole, tím líp, aby ta páka nešla na celou tu kliku. To je jako když si tam dáš čep, no. To je síček auto. Takhle, no. Ty to udržíš s touhle pákou, on to podle mě nepovolí. No já už jsi zatím. Takhle, no, takhle pač. Jo. Hmm? Jo. To povolí, ty vole. Ono to vypadá, ale to je na piču pajcer tohle. Tohle mám krátký, no. Ale vypadá na já to tady rozeberu, vole, a zapálím to. Vole, to jste fofrový, vole. Tak, pánové, rozebralo se to, byl problém teda povolit řemenici, nakonec jsme to dali, dva pajcery a šlo to. A splecel se, já jsem řekl kravinu, ono to není hydraulický, to je prostě jenom napínák. Ale já teda nevím, ale za mě je ten napínák 100% seknutý, protože celou silou. Ani hovno. Tady je něco špatně, to podle mě nemůže být takhle, jako, nebo jestli se sám zajistí. Jako zajištění by logiku dávalo, jo, že se zacvakne a už nepůjde, ale... Ty vole. Díra na nějaký závit tady. Hele, tady jako na těch rozvodech bylo něco špatně. Tečka. Prostě tohle je totál. Jo. Teď může někdo z vás říct, no tak vyměň kladku, řemen a jeď dál. Ale ty vole, já tomu napínáku nevěřím. Proč jinak by to bylo takhle spálený? Ty vole, jo. To je vlastně těžký, jako. Jediný, co nechám, je vodní pumpa. Koupím sadu bez pumpy, protože ta tady asi snad nic nebude. No a zbytek se prostě koupí, tečka. S tím, že teda. Takhle dopadl napínák olejovýho čerpadla, praskl ten plast, ale nic z něj asi nepadalo, jako za špony nebo něco podobného. Ale jsou to ty kusy rozemletý v té olejové vaně, co jsme tam viděli, jo. Odkaď jsou ty stříbrný šponky, to si můžeme hádat, jestli z řetězu, jak to přeskakovalo a z toho ozubeného kola, nebo jestli z toho olejového čerpadla. Jediné, co víme, je, že to není ze šál, což je důležitý. Takže komplet výplach prostě a kolonový řetěz radši taky novej, napínák, olejový čerpadlo. Pěkný, moc hezký. Takže aktuální fáze tohohle auta je taková, že jsme komplet na sračky rozebraný, včetně tady toho všeho, prostě. A musíme všechno očistit. Úplně všechno. Co je v motoru? Co je znamená? Víko, vanu, motor.
Ideálně vačky, ať na nich nezůstane bordel. Vyndal jsem teda ještě pro kontrolu samozřejmě hemty tuty. No a mě zase někdo volá. No a to už je k tomuhle videu asi všechno, protože nám přibylo spousty věcí. Takže v příštím videu uvidíte, jaký bude vyčištěný motor a budeme to vlastně celý zase skládat dohromady. Na což se vůbec netěším, protože my jsme vlastně rozebrali skoro celý motor, když to vezmu kolem a kolem. A já pak už jenom budu doufat, že to pomůže všechno té závadě, ale když to fakt vezmu, co všechno jsem našel špatně, tak by to jako rozhodně pomoct teda mělo. Já právě valím na MRO Auto, kde zadám samozřejmě bez komprese slevový kód na objednám díly, no a co nejdřív se na ní vrhneme zase. Já vám děkuju za sledování, mějte se krásně a příště se na viděnou. Čego.